To jsou prostě poklady, tady je pazet, ale já prostě to celý tady představím. Tady je bazén. No tady jsou to taky, co ty tady takhle tady to je. Jednou, ale... Takže... Prvně se vám to bude trošku sekat, takže tady je ten trichtýř. Ten hodně zápisný, protože... Tady je to ten trichtýř. Já to zbačky, já se tady tam musím nastavit. Super. Takže doufuji, že to bude fakt udělat. Tady byl jakože bajitel. Chci byla ten bajitel, takže to... To trošku upravím rychle. Co upravíš? Já tě upravím a se ptám. To video, hudba. Upravím a... Kde to upravit? Já už zapravdu ještě jednou tady. Kde je videa?